Jenom řeknu, že to je člověk s opravdovým úsměvem, člověk laskavý, člověk otevřený. Pojďme společně přivítat Jaroslava Duška. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jenom abych nějak musím naladit ten hlas, tu hlasitost. Jak být svobodný? No, ergot. Když svět je tak hnusný, tak odporný, tak složitý, jak okolo samý blbci. Jeden idiot vedle druhého, mafiáni, propojení, nad tím reptiliáni, ilumináti, všechno je řízeno z měsíce. Jak být svobodný? Jak být svobodný v tak složité situaci, kde okolo číhá hypotéka, úvěr, úřad, pokuta, policista, který by měl chránit, ale pokutuje. Jak být svobodný v takovém zvláštní počítačové hře, kterou jsme si vymysleli. Hra na oběti a tyrany. Toltecká cesta k osvobození vede v tom, že se člověk všechno odnaučí. Odnaučuje se všechno, co se naučil. Odvrátí pozornost od toho světa, o kterém nám bylo tvrzeno, že je to realita. Natolik jsme uvěřili v reálnost nesvobodného světa, že jsme si nevšimli, že je virtuální. Ve skutečnosti neexistuje. Je to virtuální projekt lidské mysli. Ale jak to, když je to všechno pravda? A vidíme to, a v televizi to říkali, a psali to, a tam někoho zabili, někoho přejeli, někdo byl na někoho zprostý, byli jsme toho svědky. V tom spočívá ta hra. Jedna z těch cest je být občas sám. Zůstávat sám. Chodit do lesa, k vodě. Být tam sám. A odnaučovat se všechno. Odnaučovat se myslet. Uvidět tu hypnózu. Poslední kniha Richarda Bacha se jmenuje Jak zhypnotizovat Marii. Je to o tom. Narodíme se. No, to téma. Svoboda v nesvobodném světě. To je toltécké téma. Svoboda, to božství, kterým jsme ve své podstatě, které se ocitá v tom nesvobodném světě, tedy v té lidské hře, kterou lidé vytvořili. Jak si uchovat vztah ke svému božství? Když se narodíme, tak se rodíme jako čisté božství. Když vznikáme, vznikáme jako čisté božství. Spermie a vajíčko vědí, co mají dělat. Nemusí tam někdo radit, doporučovat, vyučovat. Stačí se pomilovat, nejlépe muž s ženou. To bývá účinnější. A spermie a vajíčko vědí, co mají dělat. Muži by si přáli tu představu, že spermie se probíjejí vagínou, prodírají se k vajíčku a bohatýři, nejsilnější spermie, tlučou na vajíčko. A ten vítězný spermie se prodere. No, dneska se už ví, že je to jinak. Vagína přebírá spermie. Vyhodnocuje. Posouvá. A posouvá si ty vyvolené tedy k tomu vajíčku. A pak se vajíčko otevře, tak jako se otevírá matka země, když zeslabuje svůj magnetický proud, svou magnetickou sílu, svůj magnetický obal, a vajíčko se otevře a spermie může vstoupit. No a tak celkem se ví, co se má dít. Božství pracuje. Tiše, ve tmě. Ve tmě těla. V životě. Na začátku je to opravdové dobrodružství. Geometrické útvary. Krychle. Osmistěn. Pyramida. To byl každý z nás, kdo tady sedí. Přísná posvátná geometrie na začátku. Nádherná hra. Nádherné božství.
No pak 9 měsíců celkem v pohodě. Božství ví, co má dělat. Stádium krevety. Stádium mimozemšťana. A postupně se božství dopracovává tedy k tomu novorozenci. A dojde k tomu zrození. No a božství je na světě. Božství se ocitlo v nesvobodném světě. A už je spoutáváno předpisy a představami a názory a pocity. Tolteci tomu říkají, že si božství obléká lidskou podobu. Obléká si lidskou podobu. Pomáhají mu v tom oblékání všichni ti hodní lidé. Rodiče, maminka, táta, babička, děda, starší kamarádi, sourozenci, učitelé. V neposlední řadě časopisy, televize, rádio, knihy, filmy, všichni pomáhají tomu človíčkovi, aby pochopil, jak vypadá člověk, jak se má chovat člověk, jak se má oblékat člověk, jak má zdravit člověk, jak si má mít ruce člověk, jak si má sednout na záchod člověk. To všechno se musí to božství naučit. A najednou se pod tím nánosem té lidské podoby ztratí to božství. Naši pozornost natolik zaměstná ta lidská podoba, musíme studovat mnoho let, sedíme ve škole, posloucháme jako, co máme dělat, jako, co? Fyzika, chemie, nikdo tomu nerozumí, ani učitel ne, ale hovoří, předává vzorce, vzorečky, z paměti, spočítejte tlak vody v úzké trysce, která proniká. Není to jen tak být člověkem. A během toho získávání lidské podoby probíhá jeden proces, který je velice podstatný pro to, aby lidé mohli být manipulovatelní. Zavírá se srdce. Zavírá se lidské srdce. Učíme se, že život je nesvobodný, nebezpečný. Člověk člověku vlkem. Toto je průchod slzavým údolím. Jsme upozorněni na mnohá nebezpečí. Jsou tu velká nebezpečí, například vosa. 3-4 vosí píchnutí, infarkt a jdete. Komár může být infikovaný. Cizí pes může být nevyspytatelný. Cizí kočka může škrábnout drápem, ošklivě infikovat. Kočka nemá jinou zábavu, než se přehrabovat v nějakých sračkách celé dny. Ale to nejsou všichni naši nepřátelé. Může to být kůň, který nás kopne, kráva, která nás trkne. Nějaký ošklivý brouk si na nás sedne. Ha! Dokonce někomu přeběhne třeba přes nohu myš. Má z toho trauma. Velice nepříjemný. Pavouk. Pavouk se pohybuje po bytě úplně sám, v pohodě, tam leze, ale... A celá série hadů. Život je plný nebezpečí. A pak je tu jedna taková zvláštní rasa. Lidská rasa na planetě. Nebezpečná rasa, jmenuje se cizí lidé. Cizí lidé. Je toho plná planeta. Mají své zájmy, své úmysly. Chtějí nás nějakým způsobem zotročit, přechytračit. Chtějí nás získat na svou stranu. Cizí lidé se svým cizím učením, s tou nepřátelskou propagandou, s těmi svými zbraněmi a zbraňovými systémy, s těmi svými náboženstvími. Cizí lidé. Je to velmi nepříjemný pobyt na té planetě. Jeden, aby nebyl v klidu ani v noci. Když už byl někdo náhodou v pohodě, přichází noční můra. Přichází podivný, uhrovitý, poďobaný mládenec. A je pro nás velice těžké trénovat ve snu, abychom ho objali.
abychom pochopili, že to jsme my sami. Že ten divný, uhrovitý, nepříjemný mládenec jsme my sami. Indiáni trénují tak, že ve snu se propojují s tím, co se považuje v lidském světě za nebezpečné. Ve snu se sjednocují s celou sérií těch jakoby nebezpečných sil. Ty síly jsou nebezpečné jenom tím, že jsou mocné. Oni nejsou nebezpečné, jsou mocné, jsou opravdu mocné. A kdyby je člověk získal na svou stranu, tak by znovu probudil celé své božství. Tak jako v pohádce. Teď víte, jak je to v té pohádce. Jdou osvobodit tu princeznu, ti dva starší bratři se spojí, protože ten třetí je takový jelimánek. Ti dva jsou chytří, silní, vždycky vyhráli, ve všem zvítězili, porazili ho. V jízdě na koni, ve střelbě, v běhu, ve všem. Nechtějí se nechat zdržovat, nechají jelimana někde stranou a uhánějí za princeznou a mají svůj úkol, své poslání. Nemají čas se zabývat dětkem, který má hlad, nebo nějakými mravenci, nebo těmi malými krkavci. Na to není čas, je tady úkol, je tady lidská podoba, lidský záměr, důležitá věc, něco důležitého. Myšlení pracuje a chroustá. Není čas se zabývat nějakou realitou, přítomností. A pak jde za nima ten jeliman, zastaví se s dětkem, dá mu kus něco k jídlu, pohovoří s mravenci, popovídá si s bednou. Nakrmí krkavčata a tím je získává jako spojence. A tím se dostává do prostoru svého božství. Ti dva starší bratři reprezentují svět lidské podoby. A ten třetí, ten nepraktický, ten má jenom to dobré srdce. Chudák. Ten to daleko nedotáhne. Takový naivní člověk. Maximálně osvobodí tu princeznu. Asi víte, že v symbolice ta princezna je naše duše. Ti dva starší bratři jsou intelekt a ego. Ten mladší bratr je srdce, ten nejmladší. Ta princezna je duše. A tak každý z nás během svého života osvobozuje svou duši zakletou drakem, kouzelníkem, černokněžníkem, mágem, který vytváří hru nesvobodného světa. Na té cestě nám může pomoci to srdce. Návrat ke svému božství. Naše božství je přítomno neustále. Neustále tiše tiká ve všech buňkách těla. Naše božství přesně ví, co má dělat. Buňky jsou fantastické. Proteiny pracují, tiknou, tiknou, tiknou tisíckrát za vteřinu. Tisíckrát za vteřinu. Takhle jede každá buňka našeho těla. Božství ví přesně, co má dělat. Je s námi stále přítomno. Neustále je s námi. A ta cesta, jak se osvobozovat z toho takzvaně nesvobodného světa, je neposkytnout mu pozornost. Obrátit pozornost ke svému božství. Ke všem projevům božství. Uvidět všechny bytosti a všechny lidi jako součást sebe sama. Je to společná planeta. Jsme tu spolu. Ten kruh života je společný. Jeden bez druhého nemůže být naživu. Nejde to. Všechny životní formy si navzájem pomáhají, spolu vytvářejí ten prostor. A když se vrátíme do proudu božství, do čistého nádechu a výdechu, kde je ten nesvobodný svět? Kde je? Kam zmizel? V okamžiku ponoření do svého božství, do styku se sebou samým, s matkou zemí, a proč i ne se srdcem galaxie, kterému nevím, proč se říká černá díra. Není to moc hezký název, víte? Srdce galaxie, černá díra.
Je zajímavé, jak jsou už ty termíny zabarvené. Temná hmota, černá díra, osa zla. Ve vesmíru je osa zla, to byste nevěřili. Ona se jmenuje osa zla proto, že vyvrátila všechny dosavadní teorie o vesmíru. Tak to vědci nazvali osa zla, protože to je zlá zpráva. Že vesmír je inteligentní, že je to bytost, že je tvořený souměrně, že v jeho centru je cosi, co vibruje a ovlivňuje všechno okolo sebe. Nepříjemné zjištění. Měl to být přece mrtvý prostor. Něco strašně studeného, nelidského. Takového, až by se člověk bál pomyslet, že by tam vyrazil. A ono to jsme my. Tak to si myslím, že je ta cesta, no. Thank you.